Čus, já jsem Frejka a dneska je tady konečně další pokračování na Garden of Banban. Tentokrát je to ale šestka, není to žádná pětka, což je takový trošku jako zvláštní, ale co jsem tak z toho asi nejspíš pochopil, tak asi vrnitě tahleta hra bude vycházet jakoby s číslovkama podle toho, v jakém patře toho té školky Banbanu evidentně asi bude. Což teda pokud to dobře chápu, tak v minulém díle, vlastně v minulý hře jsme byli ve čtvrtém patře a momentálně teď pojedeme do šestého patra, takže nevím, co se děje teda v pátém patře, ale tam evidentně furt nejsme. Já jsem strašně zvědavý, jaký to bude, už jenom z toho důvodu, že jsem zjistil, že tahle ta hra je dokonce i v češtině, že si to můžete reálně v nastavení tady dole přepnout, to má dáte si jazyk čeština a čus, takže to je dle mýho docela jako dost dobrý vylepšení, nevím, jestli tohoto vylepšení mají i ostatní díly Banbanu, ale předpokládám, že asi ano. Takže jsem celkem rád, že vlastně reálně uvidíme, o čem tahle ta hra reálně bude, že to bude mít všechno v češtině a takhle, takže jsem na to strašně zvědavej. Pokud se vám dnešní díl bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like, samozřejmě můžete mi napsat do komentářů, jestli jste se těšili na další pokračování Banbanu, protože vím, že jste mi o tom i psali, jestli ho budu natáčet nebo ne. Můžete se samozřejmě mrknout na merch, co máte dole popisku videí, anebo se ještě tak můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow a my už se jdeme dát konečně toho vrhnout, dávám novou hru a jdeme se na to podívat. Jako vždycky máme tady začátek, kdy v podstatě samozřejmě tady máme tu šedivou nějakou obrazovku, nějaký daný obraz a zase tady budou dít nějaký divný věci. Zároveň teď je fajn, že tady máme všichni napsaný, že pro rodiče, který hledá své chybějící dítě, je čas to nejcennější. Klikněte na hodiny, abyste prodloužili čas. Aha. Ne, že jako prodloužili, já jsem myslel, že jako posunuli čas, ale to je jedno. My jsme protect the queen, protect the scepter piece a pak se schovej. OK, schovaný je. Protect the queen taky. Ale scepter piece jsme stále asi nejspíš teda neudělali. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. OK, jdeme se o toho vrhnout. Jsem celkem zdravý, kde se objevíme. Jasně, my jsme se teda objevili teďko teda tady. A ten žabák nás vlastně dovezl teda do šestého patra, jo? Jo, v tom pátém patře, jo? Aha, dobře. Unless you want to be swallowed whole with sharp teeth making you easier to digest. Aha. OK. Dobře, nicméně teda, tady máte teda důkaz toho, že teda opravdu jako pátý patro je evidentně úplně nějaký plný teda příšer a tím pádem pátý díl Banbanu asi nejspíš až bude někdy v budoucnu a jsem se zvědavý, jestli vůbec bude jako, ale uvidíme, no samozřejmě. Tak či tak, já mám tady drona a já můžu toho drona samozřejmě poslat tady na tu věcičku, nebo já můžu chodit, dobrý, už jsem si říkal, že snad ani nemůžu chodit. Prosím tě, drone, ježišmarja, to zase bude porod, tady bude ovládat ten dron, počkej, nahoru, nahoru, ne, ne, dobře, tak teďko? Bude to fungovat teďko, halo? No. Máme to, skvělý, ale já nemám teda bílou kartu, což bude trošku lehce dobře, tak to nebude problém, myslel jsem si, počkej. Floor minus 5? Je jako minus 5. To je takový trošku zvláštní, ne? Dobře, počkej, dáme tady to. Co to znamená? Myslím, že máme 6. Ne. Zpáteční lístek? Já jako ne, že ne, ale už jsem se lekl toho, že tady najednou vyleze zase ten šašek. Jako fakt nechci zas toho podělanýho šaška dementního, OK, pojďte sem. Kde můžeme zapadnout? Dobře, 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 kámo, to mi prosím tě řekni, kde to, nebo co to jako teda bude, jo. Nevím, kde to momentálně teda se jako nacházíme, ale jsem na to docela jako reálně zvědavej. Jako uvidíme, no. Nevím, co to je sakra za uličku, to je jak ulička ty krásno někam. What? Come on. We can't stay in the dark. Let's head to that lot over there. Jo, běžím za tím světlem, dělej. Nevidím ani prd, ale běžím za tím světlem. Tak doufám, že mi to jo, počkej, tady je nějaký světlo. Za jakým, za tím světlem mám. We should be safe for now. OK.
Dobře, teď jsem byl trošku jako mimo. Jsme teda konečně na světle. Nevím, kdo to sakra vypl, předpokládám, že to byl teda zase ten Jester, ten šašek. This is where I took refuge after being dumped down here by your kind. Many cold and lonely nights have been spent here. Ones that I wish to forget. Okay. Zajímavé. Queen and Bittergiggle and a couple of others. And it was foolish enough to let myself believe that things could get better. But here I am, back to square one. Like I told you earlier, we need to get the Queen's Scepter as soon as possible. It's the one thing that can allow us to recontain the Naughty Ones and seal the door behind them. We had it stored in this room away from anyone that could get to it, hoping we would never have to use it again. But here we are. The door opens by activating four switches scattered across the different sectors on the floor. Jak jinak, kámo, jak jinak? Naughty Ones despise the light. You should be safe from them as long as you stay in lit spaces. The first thing we should do is find a way to safely get to the other sectors. Let's have a look around. Jo, musíme se teda dostat do ostatních sektorů a zmáčknout tam nějaký to tlačítko, aby jsme to teda mohli otevřít. Prostě taková ta klasika u té hry, jako už mi tady jako opravdu nic jiného nepřekvapuje, jo. Takže, co teďko teda máme teda samozřejmě udělat? Máme teda najít nějaký teda ty lokace? Jediné, co mi napadá, že by třeba něco mohlo být teda tamhle nahoře. To by mě celkem jako zajímalo, co se tady třeba samozřejmě nachází. Tak doufám, že tady budu moct takhle přeskakovat. Ježišmáno, tak tohle to bude porod. Ne. OK, počkej. Jsem tam, dobrý. To bylo fakt jako úplně totálně jen tak jsem, dobrý. A hop, dobrý. Tak jako zatím mi to jde, docela se jako, až jako divím, že mi to docela jako zatím jako jde. Co je? Co nám měřuješ? No super, jsi mě vyvedl z míry, ty demente. Kdyby si na mě neřval, tak úplně totálně v pohodě, prostě pokračuju dál, ale ne, on na mě prostě musel zařvat a teďko mi to nepůjde. To je úžasný. Jsem teda zase zpátky teda nahoře, kdyby ten týpek mě fakt jako nevyvedl z míry, tak úplně totálně v pohodě to dám. Teď jsem to teda nedal vůbec, což je teda pěkně trapný, ale vidíte sami prostě, jako kdyby mě fakt jako nevyvedl z míry, tak úplně v pohodě už jsme podle mě dávno nahoře. Ach bože, no, prostě musel na mě zařvat, že jo. By the way, dělal jsem to sem teda zpátky, jakoby na asi 10. pokus, jo. Vždycky jsem spadl úplně totálně na začátku, nevím, co to jako mělo být, jo. Takže velmi, velmi skvěle. Jsem tady. Dobrý, počkej. Sem pojď. Ještě kousek, ještě. To má být do toho černýho? OK, jsem tady. Co mám tady dělat? Co je tohleto? Co to je za týpka? Lidi, já se nemůžu hejbat! Co to je? Co to je za... Co to bylo za krávu? Totálně nechápu, kámo. Totálně nechápu, nebo nevím, jestli to byla kráva, nebo jako co to sakra bylo, ale... Proč mi to sakra zabilo? Proč? Já jsem se nemohl ani hejbat, nevím co to jako bylo, jestli jsem tam vlezl do nějaký pasti, asi předpokládám. Pojďme to vyzkoušet teda znova. Tentokrát je tady kniha. Espanol English Dictionary. Jakože vážně se tady budu učit prostě španělsky? Ne, kámo, jsi takový, občkej, hele, zámek. Zastaví ta krabina. Tentokrát tady nic není. Tvá hračka je nyní vybavena zdrojem světla. Co tím chci říct? Jako... Jak to světlo mám ale ovládat? To to nejde. Kurňa, no tak, jak to že ne? Počkej, jak já mám ovládat teda to světlo? Já se schválně podívám do nastavení, jestli to tady teda nebude nějak jako napsaný. Ovládání? Ne. To tady nikde není, kámo. Tak... To teda... Vám jako vůbec totálně jako neřeknu, jak mám bát, jako třeba tady jako dát přímo to dané světlo, jo? Mačkám úplně totálně všechno, nic se neděje. Možná to světlo mi pořeší ta žába dole, jo, že mi to třeba vysvětlí, ale teda docela dost pěkně napis, že teda nemůžu zase sem skákat jak dement znova. Ježišmarja, to bude zase porod. Počkej, co se tu zase... Co se tu děje? Proč je... Hej, můžeš vypadnout odsud? Hej, ty jsi ještě bugnutej, nebo co se tu sakra děje? Proč se nemůžeš hejbat furt? Já jsem byl bugnutej ve stromu, prosím.
No to bylo fakt divný. Dobré, co tady sakra dělá? Tahle ta bílá, to je ta nab... Ne, to není nabnalína, to vlastně byl ten pavouk. Nevím, jak se jmenuje tahle ta bílá. Co tu sakra dělá? You happen to know anything about someone who tricks others and imprisons them? This dame claims someone kidnapped and imprisoned her for some time, but she managed to escape. I didn't get a good look at them. I have a feeling the culprit is incredibly clever and good at what he does, and that he's very handsome. I didn't say that. My gut feeling's never wrong, and something tells me he is very handsome. So he came to the right place, miss. It should be safe here for now. My students are my responsibility. Skitty. I can't teach them without a full attendance list. The principal would be very mad if I did. We ought to find the culprit, but let's make sure we're alive to do so first. How about you head over to the introduction sector and look for the first switch? I'll have Stinger Flynn transported here. Mrs. Mason, you seem to have been through a lot, and we need everyone to stay focused. I think you should rest for now. Maybe we get through this alive. Dobře, moc tomu teďko jako nerozumím, co teda po mně chcete. Studuj, nebo sleduj světlo. Použij svou hračku pro bezpečný transport. Co? Hračku je možné upravit interakcí s pracovními místy. Aha, počkej, je, jo, tak proto je, mě to momentálně teda ještě jako nefungovalo, protože my si to právě máme jakoby takhle tady upravit. Takže, dáme tam spojit ovladač. Klobouk. No to asi ne, klasický vzhled aplikovat. Nevím, jak to funguje. Sorry, nevím, jak to funguje. By the way, máme tady teda nějakou místnost, do té místnosti bychom se teda samozřejmě mohli jít teďkom dát jako sami to nějaký podívat, takže... Jo, to by muselo fungovat v otvírání dveří, no to je fakt taky úžasný. No tak já nevím, kam jinam bych teda teďko jako měl ještě samozřejmě jít. Tamhle v dálce vidím teda taky nějaký světlo, tam mě to asi jako moc nenapadá, že bych tam možná mohl jít. Já potřebuji podle mě to světlo, abych právě šel tím směrem, že jo. Ale... Jak to mám dát dohromady? To výbuch. To výbuch, já jako fakt totálně nevím, jako co mám jako teďku dělat. Žábo! Řekni mi něco! Nebo počkej, nemá náhodou ta... Počkej. Nemá náhodou... Tohleto právě to světlo, no samozřejmě, že jo. Takže já musím momentálně ovládat tu moji hračku a ta moje hračka to přesně bude osvětlovat. No já se z toho zblázním. Tak to je extrémní kravina, kámo. To mi chce říct, že já budu teďko celou dobu chodit jenom takhle prostě s tím dronem a budu se snažit prostě jít dál a dál a dál. No to bude oser jak sviň. Běž do bezpečí. Já potřebuji, aby to bylo někde ve vzduchu, ale... Ha? Kurňa! Kurňa! Světlo! Dobrý! Ty kráso, tak to bylo jen tak, ty kráso. A to jsem teprve na začátku, ježišmarja. To mám jít teda tam, jo, bych chci říct. Počkej, pomalu, jo, půjdem. Pomalu? Dobrý, jsme v bezpečí. Pojďme teda tímhle směrem. Ježišmarja, že to muselo bouchnout tady do toho sloupu, bože. Dobrý. Tak, tamhle. Super. Pomalu běžím za tebou, dobře. Super, jdeme dál. Pomalu, ale jistě, furt neustále se dostáváme dál a dál. Vidím úplný kulový, ale jdu prostě furt rovně, jo. To je to nejdůležitější. Ale už se pomalu jistě přibližuju. Teda fakt jako doufám, že jdu furt stejně dobrým směrem, protože jestli nejdu dobrým směrem, tak mi to je za chvilku asi nejspíš jebne. Ale vypadá to, že tamhle, kde je to světlo, tak to vypadá, že to je přímo nějaký spínač, který bychom právě mohli potom zapnout. Tamhle koukám, mě přijde, to jsou nějaký dveře tady dole. No, ten spínač bychom právě mohli zapnout. A mohli bychom tady možná asi zapnout elektřinu. To by mohlo být celkem fajn, si myslím, možná, no. Uvidíme, hele, schválně. Jako, aha, tady je nějaká šipka potom, ty krása, dobře. Hele, pojď sem. Ještě pomalu, dobrý světlo a máme tady teda elektřinu. To je všechno. Já jsem fakt očekával, že se to tady zapne víc a ono prdlaj, bože můj, co tady máme za nějaký list? Aha, dobrý, se to ani nepřečet, no skvělý. No nic, to máme vyřešený, takže skvělý. Co dál, prosím tě, můžu jít teda do nějakých těch z těch dveří, hele, bílá. Otevřeli se dveře. Co to je sakra za lokaci?
Toto reálně vypadá, jak kdyby to byla nějaká učebna. Konce. Tam to máte něco napsaného. Počkej. Já se na to schválně mrknu. Tady máme dokonce něco napsaného, pak se na to taky mrknem. Introduction sektor. Toto je introduction sektor. Máme tady teda 4 sektory. Storage bay, potential sektory a nebo sektor a conditioning sektor. Ježišmat, jsou se názvy, bože můj, kdo se v tom má vyznávat, bože. No ale, co jsem chtěl říct, tady teda nic, jestli si myslím, že tam teda jako něco je, ale není tam teda ani lauter nic, lauter prd tam je. No a co teďko tady s těma spínačema nic? Že vidíte sami, že možná tady mám něco potom předělávat, ale vůbec nevím jako, co s tím dál, jo. Tady máme světle modrou, kterou bohužel stát teda nemám. Life is a series of events played in the correct order. Jo, dobrý no, tady potom budeme předávat evidenty asi světla. To mě teďko moc jako taky nezajímá. Co sakra tohleto nahoře, bože můj. Hele, nevím, co tady mám dělat. Bez legrace nevím, maximálně si říkám, jestli si nemám s něčím interagovat tady dole, jestli tady náhodou třeba nějaký to není jedno z toho spuštěný. No nejde ani prd! Tak co to je za blbost zase tohleto, ježišmarja? Počkej, pojď mi to osvětlit sem. Portneš se? Počkej, musím ho portnout sem někam. Portni se! Za mnou se portni! Ježišmarja, tak to je demence zase. Co je to tady? To je nahrávka? Kazeta. Tak to si asi jako teďko nepřečtu, co nepřečtu. Nepustím nikde, co? Tady žádný magnetofon nebo něco takového tady vůbec nebude, podle mě, no. Hele, to je zatím jakože asi první hra, ve který vůbec totálně, nebo jako z Banbanu, myslím, ve který vůbec totálně nevím, co mám dělat. Už od začátku. Zatím mi to teda přijde jako jeden velký blázinec, kde vám vůbec ve finále vůbec nic jako nevysvětlili, co tady máte jako dělat a já prostě nevím. Nevím jako, co teď budeme vůbec reálně jako dál dělat. No nic, já to vidím jednoduše, já si přeskočím. Hele, bílá. Možná jestli nemám otevřít všechny ty dveře? To je kravina, ne, ale. To si myslím, že bude blbost, určitě. Hele, otevři ještě tohle. Co se stane? Stane se teď něco? Stalo se vůbec nic. Já jsem fakt čekal, že se něco stane. Třeba nevím, rozsvítí se víc světla, nebo nevím, něco se prostě stane, chápem se. Hele, tak pojďme možná jako asi do další lokace, no. Tohle to mi přijde jako asi nejrozumější, že půjdeme asi po cestě tudy. Něco slyším. Co to bylo? Proč se to sakračko rozsvítilo? To se mi moc lidi nelíbí. Ono to zase zhaslo. Kámo, to jsou divný zvuky. Proč? Já nevím, jestli mám jít tudy. Prostě já fakt nevím, co tady mám vůbec dělat, to je bordel. Fakt nechápu. Bordel jak hovado. Teď se mi to tady zase rozsvítilo. Vůbec totálně jako nevím, jako dobře jsem spokojený, že se mi to teda rozsvítilo. Ale koukám, že tamhle v dálce mám taky něco rozsvícenýho. Tak si říkám, že bychom se teoreticky mohli jako mrknout tamhle tím směrem. Že si myslím, že by to možná mohlo být do budoucna jako fajn, že bychom třeba věděli, jako kam třeba máme pokračovat, nebo já nevím. Zatím ta hra je zatím jeden velký bordel, jak jsem říkal. Fakt jako totálně nevím prostě co dál. Kdyby aspoň to světlo bylo lehce větší, ale vy tady prostě nevidíte vůbec nic. Tam koukám dál se nějaký modrý světlo tam je, lehce na modrá. Co tady dělává nějaký strom? Co to je za blbost? Dobře, ale na modralé světlo tam mi jako moc asi jako nepomůže teda. Jo, protože si myslím, že modrý světlo mi bude úplně totálně k ničemu, dokonce oranžovou už tam i vidím. Takže jestli nemám prostě tyhle ty klíče, tak jsem stejně v hajzlu a neotevřu si vůbec nic, jo. Hele, jsem tak či tak tady a jo, světle modrá, přesně tu světle modrou, já potřebuji, že jo, i v tamtý lokaci, co jsme byli předtím. Takže, not gonna lie, fakt vůbec totálně nevím, co tady teď mám jako dělat. Nevím! Nevím, jsem úplně mimo. Hej, ale stejně by mě celkem zajímalo, co se stane, když já třeba vlezu do té tmy. Co mě zabije? Běž do bezpečí, schválně. Schválně, mě to zajímá. Aha. Dobře, takže mě zabil nabnap. Úžasný.
Říkám se, že neříkejte mi, že tady prostě něco není. Jo, bez agace, já nevím, jestli to nebude někde za rohem, třeba tady něco položeného, třeba ta karta. Protože to je jediná mo... No jasně, že tady něco je, kámo. Dobře, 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 mám teda světle modrou kartu, tu můžem teda nyní použít teda tady na tohleto a jsem se zvědavý, co se teda teďko stane, jo. Ne. Co ty chceš? Are they gone? Kdo? Co chceš? Don't worry, I'm not going to hurt you. Co tak najednou? I've done enough damage as it is. Divný. Doesn't make up for what I've done and trying to take you down, but I'm sorry. I truly am. I don't know what came over me. I just couldn't hold myself back. I knew the consequences well, and I still went ahead and said that stupid joke. And now the queen's probably dead because of me. I wouldn't blame you if you don't forgive me, but I will be very thankful if you do. Just know that I'll do my best to make up for what I did. You're here for the switch, for the room where the scepter is, right? Samozřejmě. It's in here, but it's inside of that locker. I can't figure out what to do. Tak čemu tady jsi, kámo? Já jsem čekal, že mi na to něco nakreslí, nebo já nevím, ale... Šmáce tohle. OK. Co jsem ti udělal? Nikdy se nic nestalo! Co s tím teď? Vůbec se nevím. Ale hlavní je, že mám teda ten... Jo, počkej. Tady už to vidím. Moc tomu teď nerozumím. Mám teda jako asi všechny zvolit, jako všechny zapnout. Ještě... Tady ten a tady ten, poslední, jo. Co je? Neříkej mi, že to mám udělat zase v nějakým správným pořadí. Ty vole, si ono tak mě jebne. To, ale hlavně jak to mám sakra udělat, v jakým pořadí? Vůbec totálně nevím. Co je tohle teda teď za kravinu, to teď totálně fakt jako nechápu. Dobře lidi, já si myslím, že možná tady bychom to mohli dneska asi ukončit, protože jsem z toho úplně totálně mimo. Nevím, co mám vůbec v té hře vůbec totálně dělat. Nacházím to fakt jako po extrémně vždycky dlouhý době, že mi to třeba možná dojde, nevím. Začíná mi to přijde jako nejméně no, srozumitelný pokračování ever, jo. Ale okej, okay, nějak na to třeba příštíme, přijdeme a dáme to nějak dohromady. Doufám. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. A zatím se mějte. Čus.